strategicky bych to neříkala Gaborovi, že máme méně lyžek. Ani Natanovi. Hlavně oni ale nejí polívky, chápeš to? No nejí, no. Oni prostě chtějí tu suchou rýži a já vím, že oni chtějí suchou rýži, ale my nemáme to jako rýži, jako už takhle. Jim dáváme vlastně dvojnásobek víc než všem ostatním. Že dostávají tu suchou a my máme takovou tu kašovitou s vodou. A hlavně oni ani nechtějí ty kokosy už. Oni už nechtějí ani ty kokosy, já fakt nevím, co s tím. A přitom potřebuji jako nejvíc energie, že jo? A když bychom to počítali kaloricky, ne? Že kokos má dost. S tím olejem. Jo, je to ořech s olejem, prostě vyjde to dost. Nejsou tam žádný sacharidy skoro. Je to spíš jako tuk, ale myslím, že klukům hlavně chybí proteiny. A v rýži jako je něco, ale je to hrozně málo.